Věděli jste, že s barvami Annie Sloan dokážete vytvořit teraco efekt? Stačí trošku odvahy a fantazie a z obyčejného stolku vytvoříte designový kousek. Tak pojďme na to. Na Mixmat podložku nanesu různé křídové barvy. Tentokrát jsem vybrala výraznější Aubusson, Scandi Pink, Tilton, Florence a Dakek Blue. Raději jsem je natřela ve 2 vrstvách, aby bylo dost barevných vloček. A pak barvy rychle vyfénuju, abych si zkrátila čekání, ale pokud nespěcháte, můžete je klidně nechat proschnout. Podložku zmačkám do kuličky, všechny vrstvy popraskají a začnou se krásně drolit. Mrkněte na ty barevné vločky, to je barevná divočinka. A na připravený povrch si dám základní vrstvu odstínu Canvas. Je to jemná tlumená béžová a skvěle funguje i na moderním nábytku. Dokud je barva ještě vlhká, nasypu na ní barevné vločky a pomocí podložky je jemně zatlačím do povrchu. Po zaschnutí přetřu celý povrch další vrstvou odstínu Canvas. Jakmile barva uschne, přebrousím hrany drátěnkou a plochu brusnou houbičkou. Jde to fakt snadno a začíná nám vykukovat barevné teraco. Pěkný, ne? Fufu. Celé to pak zafixuju bílým voskem a perfektním voskovacím štětcem. Do sucha doleštím netkanou textílí. No a mise teraco je splněna. Teď je řada na vás.